mám strach, tak je vždycky lepší si ze sebe dělat srandu, než aby tu srandu z vás dělal někdo jiný. Ale jo, já jsem měl štěstí, že jsem se narodil v dobrý rodině. Jo? Tatínek měl smysl pro humor, maminka taky, ale úplně jiný. Takže si, jako, když se smál tatínek, tak maminka říká, čemu se směje. Když se smála maminka, tak tatínek byl povznesen nad tím. Tatínek byl intelektuál, absolvent Náchodského gymnázia se samýma jedničkama. Já mám sbírku jeho vysvědčení, to je... Můj tatínek musel chudák trpět, když chtěl moje vysvědčení. Ale... A maminka byla jako žena z lidu, věcná, a to byla dokonalá jako harmonie určitě ne, nebo manželství jako každý jiný, ale doplňovali se náhle a já jsem šťastný, že jsem měl takovou normální rodinu a tatínek měl hodně knížek a já jsem se v nich topil. Ještě jako jsem nerozuměl, o čem to čtu, ale dělal mi potěšení, že čtu. To teď bohužel vidím na těch dětech, že je ty písmenka obtěžujou. Trošku mě to mrzí. A měl jsem štěstí, že nebyla ta televize. To se nemělo stát.